Já vám přeji dobré odpoledne. Chtěla bych vás přivítat na přednášce paní doktorky Kateřiny Lachmanové Lenost jako parazit. Paní doktorka má vystudovanou psychologii a teologii, nyní se věnuje přednáškové a exerciční činnosti a také poradenství. Mimo jiné také vyučuje na teologické fakultě externě v Praze a v Olomouci a myslím, že i spoustě z vás něco řekne, když zmíním, že je iniciátorkou Jumpu, který se už mnoho let se stal tradicí akcí pro mladé. Nyní už bych jí ale ráda předala slovo, aby nám něco řekla o tématu, které myslím je pro nás všechny možná až moc dobře známé a tak já jsem sama zvědavá a těším se na to, co se dozvíme a jak nám to pomůže s leností bojovat. Takže předávám slovo. Díky. Děkuju Teresce. Mě samotnou vždycky vyděsí, když slyším všechno ta studia, co mám za sebou a tu paní doktorku a takovýhle. Popravdě řečeno, tohle téma, které dneska tady máme, tak o tom jsme nic nestudovali ani v Římě, ani u nás. To je čistě autobiografické téma. To mám nastudovaný z vlastní zkušenosti, ze zkušeností potom některých lidí kolem sebe, protože ať už cnosti nebo neřesti, to je taková všelidská záležitost. A nabývá to pořád podobných podob, akorát že v jiných kulisách, podle toho, jak jde náš život. Moment, já se ještě něco zeptám zvukařů. Vy to slyšíte jen jednou, jo? Já se slyším dvakrát, takže to je náročný. Jo? Tamhle už je to dobrý, tak. Můžu si za to sama, že jsem to přestěhovala trošku, protože mi bylo blbý hulákat na vás spody a tady do toho stínu. Tak zkusíme to nějak zvládnout. No. Takže další problém tady nastává dneska s tím, že to téma je teda lenost jako parazit, to jste se asi dočetli. A přitom máme lokalitu, kde jste museli jít hodně daleko v tom horku, asi 40 minut. A mě tak nějak napadlo, že ti, kteří to zvládli a dobrovolně si to vybrali, zřejmě nejsou cílovou skupinou par excellence, kteří by potřebovali slyšet tohle téma. Ale tak můžete si to samozřejmě poslechnout pro své kamarády nebo sourozence nebo partnery, vždycky je komu to potom doma zprezentovat. Nedoporučuju dávat tu mou knížku Dvojí tvář lenosti někomu jako dárek. Už je několik lidí, kteří mě nenávidějí kvůli tomu, že jim to někdo dal k Vánocům a vzali si to osobně potom. K tomu hned jedno varování, to se mě právě teď před dvěmi dny nebo třemi, když skončil jump a ještě se tam lidi motali v kostelním vidří v krámku kolem knížek, tak jedna jumpice se mě ptala, zahlídla tam tu knížku právě Dvojí tvář lenosti, že jestli si koupí tu knížku, jestli to pomůže s tou leností. Tak jsem jim musela zklamat, že to nepomůže samo o sobě. Dokonce i když to zvládne, přemůže se a přečte jí celou, tak to možná taky nepomůže samo o sobě. Ale něco s tou leností asi může pomoci. Já věřím, že pokud vás to téma trošičku osloví, nebo tak nějak, jak se říká česky, nakopne, nebo prostě trochu, tak může se stát, že aspoň přijde první motivace se do toho boje s leností pustit. A to, myslím, by mohlo stačit. Jo? Pak snad dáli čas Hospodin, tak na závěr bychom mohli říct pár takových praktických vychytávek, kudy ten boj s leností by mohl nějak jít, nebo kde začít, když by člověk zjistil náhodou, že je to pro něj aktuální téma. Ale nejdřív se pokusím vás vyděsit k smrti tím, jak to projdu podle těch různých biblických citátů a výroků a hlavně teda podle těch zkušeností ze života, abychom věděli, o čem ta lenost je, jak se projevuje, jak se to tím naším životem plíží nebo to prorůstá. Proč vůbec se o té lenosti bavit takovýmhle způsobem, mít na to 2 hodiny? Asi tušíte, že lenost patří mezi několik úplně zásadních lidských neřestí nebo necností, jak tomu říkáme.
Dokonce jsou to takové ty kořenové, je jmenována mezi takovými 7 hlavními neřestmi, jako ty, které pak plodí další neřesti, k tomu se taky dostanu. A já mám takový pocit, když pozoruju život svůj a životy druhých lidí, tak právě ta lenost je skutečně parazit, to se ani snad lepší říct nedá, parazit v tom, že má sílu nás okrást o všechno cenné v našem životě. Okrást nás nejenom o naše obdarování, že nemá pak možnost se rozvinout, ale vysloveně o náš život jako takový. Protože opravdu se navrtá do toho života jako parazit a bere z něj mízu. Takže člověk, i když je třeba mladý a fyzicky plný sil a třeba opravdu i plný schopností, tak nakonec zvenčí to vypadá, že žije, ale díky lenosti třeba jenom živoří nebo tak nějak přežívá. Jede na půl plynu a postupně ani to ne. Dokonce může dojít až k takovému vnitřnímu ochrnutí zvláštnímu, který se potom samozřejmě začne projevovat i navenek. Netýká se to jenom mladých lidí. Viděla jsem, protože jedno z mých zaměstnání je teda psychoterapie, hodně lidí z církve, tak viděla jsem třeba manželství rozvrácená tady tou neřestí u jednoho z partnerů. Protože třeba nedávno se rozpadlo jedno manželství, vypadá to úplně absurdně, ale já jsem i mluvila s tím partnerem vícekrát a byla jsem jedním z těch, kdo se pokoušel ho trošku pohnout k tomu, aby trochu se v té rodině angažoval. Nebo tam byl problém, že prostě jakýkoliv, cokoliv kolem domácnosti, třeba vyměnit žárovku, byla prostě akce na půl roku. Jo, na. Z práce ho opakovaně vyhazovali proto, protože byl ajťák, tak sice dovedl, ten svůj obor nějak znal, ale vždycky tak 2 hodiny pracoval a zbytek si hrál na počítači a prostě nedovedl si poručit jinak. Takže když to ten zaměstnavatel prokoukl, že tam platí jeho hračičkování, tak ho samozřejmě propustil. A takhle to šlo prostě dál. Takže zdálo by se to, že to snad nemůže být, ale jeho třeba ta neřestlenosti, takový ty neschopnosti naprosto si poručit nebo nějak se konstruktivně postavit ke svým úkolům, ke svým povinnostem stavu, stála až teda rodinu. A to je potom už, to už jsou potom ty důsledky. Důsledky toho parazita, proč říkám, že nás to obere nejenom o naše obdarování, ale nějak o ten život sám. Vy víte, že není to vůbec samozřejmé, že člověk svůj život nějak hezky naplní, že ho prožije prostě nějak dobře, aby on sám nebyl parazitem tady na zemi, ale aby z toho bylo nějaký ovoce ještě navenek. A jestliže nechá právě, aby tady ten červotoč tam navrtával jeho vůli de facto třeba od dětství nebo potom v mládí, tak skutečně se může celým životem minout cíle. A kdo jste studovali teologii, nebo trošičku se zajímáte aspoň laicky o biblistiku, tak jste možná slyšeli, že jedním z překladů slova hřích v hebrejštině je právě minout se cíle, význam toho slova. Jo? Minout se cíle. To znamená, člověk prostě někam sice směřuje, ale není to tam, kam by to mohlo být a kde by to mělo být a nepřinese toto ovoce. Já budu probírat několik takových citací z písma a vždycky zkusím připomenout nějaké situace životní, kde se to promítá, protože ty citace jsou dokonce ze Starého zákona, takže i kulturně tak nějak podmíněné, ale hodně úderné. A vždycky to zkusím přeložit do naší řeči, jak bychom tomu rozuměli dneska, nebo kde to dneska lze pozorovat. Kdyby potom někoho z vás to zaujalo, tak právě v tom mém thrilleru Dvojí tvář lenosti, tam je to vyjmenované a ještě popsané víc do hloubky a s dalšími třeba příběhy, teďko jenom takový prostě letem světem nástin. Můžete si to sami najít, většina těch citací je v knize Přísloví v písmu. Tam jsou vůbec dobrý špeky na jiná témata. Ale když jsem chystala rekolekci na tohle téma, tak jsem našla tam veliký poklady, který bych v životě tam asi nenašla, kdybych se tím nezabývala. Takže a potom vůbec v mudrost rovných knihách u Sirachovce a tak dále. Že hned první takový zděšení člověka postihne, když u Sirachovce čtete, a teď si to neberte osobně, jo, protože jak jsem říkala, kdo přišel na přednášku, tak ten ji určitě nepotřebuje, když šel tak daleko. A takže to je pro ty lenochy.
Sirachovec říká, lenoch se podobá pokálenému kameni. Každý si odplivne nad jeho odporností. To je docela hustý. To. A potom ještě lepší. Lenoch se podobá hromádce hnoje. Každý, kdo jej zvedne, otřepe rukou. To by si člověk netroufl říct v kostele, vadí takovýhle věci, ještě, že jsme tady pod čirákem. No a potom už z té knihy přísloví. Vezmu to jedno po druhém, protože každý z těch citací nějak osvětluje jeden aspekt tady té neřesti a z nějakého úhlu velmi praktického. Hned to úvodní, co budu citovat, je vlastně trošku takový prazáklad nebo takový základní projev té lenosti. A tam se říká, je to v knize přísloví 25-28, město se strženými hradbami je muž, který se neovládá. Město se strženými hradbami je muž, který se neovládá. Taky žena, která se neovládá, aby to bylo kompletní. Proč město se strženými hradbami, to nám dneska už tolik neříká, protože v dnešní době ty hradby kolem města jsou většinou tak na okrasu, pokud nějaké zbyly ze středověku a vlastně nepotřebujeme životně nějak. Ale v tom starověku hradby kolem města byly životně důležité, protože jestliže byly hradby pobořené, tak vlastně zkáza toho města byla jenom otázkou času. Jestliže hradby byly pobořené, tak vlastně bylo to město cílem nájezdníků a říkám, byla jenom otázka času, kdy je někdo vymákl a kdy je to tam splundroval. Nebyli schopní se bránit. Jo. A je to v tom duchovním životě, je to vlastně obraz toho, kdy člověk je neschopen právě nějaké, bych řekla, duchovní imunity nebo obrany proti těm nájezdům, které, bych řekla, jsou už z říše toho rohatého, nebo my tomu říkáme technicky pokušení. Nebo různé to svádění právě na cestí, svádění k tomu, aby člověk dělal to, co nemá, to, co ho třeba dokonce i ničí, anebo ho aspoň odvádí od toho, co je tím hlavním cílem teď zrovna, nebo hlavním úkolem. Tak jak jsem zmiňovala toho mladého muže, který v práci prostě si hold hrál počítačový hry a neuměl si říct, že teďko ne, že to by si mohl nechat na doma. No. A přišel teda o několik docela dobrých zaměstnání. Později o rodinu. Takže město se strženými hradbami je neschopné obrany. Je to vlastně, jako když má člověk právě tou neřestí navrtanou vůli, úplně ústředí své bytosti, neumí si poručit. Já jsem kdysi viděla takový kreslený vtip, to byla celá knížka, myslím, že v češtině to není ještě přeložený, taková kniha komiksu, jmenuje se to Mafalda, a tam byl taky jeden taková strapatá holka tam vystupuje a pak ještě jeden kluk. A tam byl, a ten klučík tam sedí rozvalený na židli, tak jako založený ruce, natažený nohy a říká si, jdu si udělat domácí úkol. Nebo něco takového říká, no, jdu a udělám. A pak je další obrázek, kde je úplně v té samé poloze, pak další obrázek, úplně v té samé poloze, bez slov, pak za další a další. A u toho posledního je napsáno, zase vítězství hmoty nad duchem. Zas ta prostě síla přitažlivosti, kdy sice, rozumíte, si poručím, ale ono mě to nějak neposlouchá. Vnitř. To moje já. A to je jinými slovy tady to město se strženými hradbami. Je člověk, který se neovládá. Který si neumí poručit. Který neumí říct ne tím směrem, kterým je potřeba. Neumí říct, anebo říká ano něčemu, co chce dělat, ale zároveň neumí říct ne na ty věci, které ho rozptylují od toho směru. Jeden kamarád právě na jumpu, když měl kdysi přednášku, už nevím na jaké téma, tak použil obraz, který se mě hodně vril a říkal, že takový člověk je jako plankton. Rozumíte, je rozdíl mezi třeba parníkem nebo nějakou zaoceánskou lodí, která může dokonce i napříč nějakými spodními proudy toho moře nebo napříč bouří držet pořád směr a když jí to i vyhodí, tak zase ho najít zpátky. A rozdíl mezi planktonem, který je prostě jenom unášen tím proudem. A docela někdy mi to připadá drsný, že dneska je hodně mladých lidí, asi ne tady těch jiných nějakých, ale kteří žijou jako ten plankton. Že vlastně jsou unášený ne vždycky úplně jenom zlejma věcma, to nemyslím, ale tak jako příležitostma,
tím, co chtějí lidi kolem něj, jejich nápady různými, prostě chvíle tady s nějakýma mýma chutěma, odporama k něčemu. Prostě je člověk nesen nějak. A tím, co den dá. A nemá to směr. Jako kdyby byli bez kormidla, jo? Nebo na to, bez motoru úplně. Jo? Takže neschopný jít proti právě nějakým proudům, který by je strhávali někam stranou, úplně mimo. Je to dost, bych řekla, běžný životní styl dneska. Žít jako plankton. Což je škoda. Další citace z knihy Přísloví. Cesta lenocha je zarostlá trním. Cesta lenocha je zarostlá trním. To je přísloví 15:19, kdyby si někdo psal. Tady je zajímavé zase to, kdo třeba žijete v paneláku nebo jste v něm vyrostli jako já, tak vám to nemusí být úplně zřejmé, i když po lese jsme taky lítali a víme, že některé cestičky jsou prochozené a některé zase postupně zarůstají. Většinou cesta, která je zarostlá trním, je zarostlá proto, protože se nepoužívá. Čím víc tam prostě chodíte, tak samozřejmě to trní se může tlačit, ale pořád se tam nějak, jo, buď to někdo časem proklestí po těch stranách, anebo vůbec tím, že se to používá, že se tam chodí, tak se vyšlape aspoň úzký nějaký takový průduch tím houštím. Ale jakmile se to nepoužívá, tak to trní vyroste a nakonec se tam chodit vůbec nedá. Zajímavé je s tím trním, že to víme všichni, že trní nenaroste přes noc. Trní nenaroste přes noc, to je prostě záležitost dlouhodobější. Toho, že máme nějakou cestu zatarasenou, zamarasenou. Teď co se tím myslí, to je vlastně takový obraz. Mě vždycky napadne, je to jenom jeden z příkladů, ale jedním z příkladů je třeba náš život modlitby. Člověk, který nějak si dá tu práci, že tu cestičku do Boží přítomnosti prochází pravidelně, tak u podivu časem modlitba pro něj není těžká. Naopak, ve vteřině dokáže vnitřně přepnout a v jakýmkoliv prostředí, v jakýmkoliv rámusu být se svým Bohem. Ale člověk, který se s tou modlitbou nikdy moc netrápil, nechal to třeba, jo, buď jako se nechal tahnout tím, když je někde hodně lidí a jde to tak nějak samo a hezky hraje kapela a tak dál, anebo ani to ne, prostě neskoušel projít tady tu cestičku, tak může... Tehdy, když vyrazí touhle cestou, tak může nabít dojmu, že to je prostě šíleně neefektivní činnost. Že to jde tak těžko. Prostě hlava plná nějakých nesmyslů pořád. Je to taková práce těžká. Je to nuda místy zase. A prostě je to hrozně obtížný. Ta cesta je zatarasená vlastně. Pro člověka, kdo se nemodlí, tak je zatarasená. Je to podobné, jako když máte zahrádku a řekli byste si, že do ní vyrazíte to trošičku jako proplít a okopat a tak jednou za půl roku třeba, v půlce toho léta. No se budete se divit, že vlastně tam se neurodí nic rozumného. Jo? Neporostou ani jahody, ani tož brambory nějaký nebo kytky, všechno prostě bude urušený plevelem. A ta práce, když jednou za půl roku tam vyrazíte, ta práce bude hrozná, protože fakt už tam bude hodně i toho trní a plevele a kopřiv a zjistíte, že to je nejméně efektivní činnost mít vůbec zahradu. Proč to ty lidi vůbec dělají kolem, když se rozhlídnete, jo? Ale je to jenom proto, že člověk investuje, neinvestuje dost, jako jo, jako neprochodí tu cestičku, protože kdyby byla prochozená, tak se pro ní jde velmi svižně. Jo, když chodíte jenom občas něco upravit na tu zahradu, tak s ní máte ovoce, máte z toho radost, nebo i ty kytky, a nestojí to až tolik námahy, to tam jako trošku, říkám, dá do pucu těch menších věcí, které vyrostou po jednom dešti. Dala bych jeden takový, kam by se to dalo přeložit k té neřesti lenosti, tady ten obraz tou cestou zarostlou trním. Dvě oblasti mě napadají. Jednak to, že lenochovi se ten život zatarasuje potížemi z neřešených věcí. Lenochovi se život zatarasuje tím, že se mu kupí potíže z věcí, které prostě neřešil. A to je od maličkostí, to, že člověk tušil, že už by měl jít k zubaři dávno a prostě nechá to vyhnít a potom teda už, pak už to není jenom jedno jít k zubaři, ale chodí tam člověk jak do houslí, než tam dají do pořádku, já nevím, nějaký zánět okocnice, jo, nebo nějaký krátery. To je jeden takový příklad. Někdo jiný má problém prostě vyřizovat papíry na úřadech, jo, nebo včas si udělat daňový přiznání, když už je pracující, a tak musí platit penále a takový věci, jo. Nebo to víte, že třeba
průměrný studentský přístup ke zkouškám už vešel dokonce do slovníku lektorů pro manažery. Říká se tomu studentský syndrom. Víte, čemu říkají manažeři, nebo ty lektory teda pro time managementu, čemu říkají studentský syndrom? To, že člověk nechává třeba celý ten semestr v poklidu to učení, dělá to nejnutnější, k čemu ho dokopou nějakýma seminárkama nebo já nevím, testy nebo tak, pokud ten předmět něco takového má, když nemá, tak úplně klid. A potom najednou zkouškový, že jo, a za pomoci nějakých pozbuzujících nápojů, a ať už je to kafe nebo nějaký energy drinky, a tak člověk to, jo, to úsilí vyletí úplně nahoru do maxima. Tady taky držák, tak to nesmí být na zemi. A stejně i když to takhle člověk se vybičuje, tak se to většinou nedá zvládnout. Jo? Většinou, když se vám nakupí několik těch zkoušek najednou, tak stejně je to buď strašně povrchní, že něco do té hlavy narvete, ale je to takový přetlak, že do druhého dne, jo, hned po té zkoušce to musíte vypustit, protože to absolutně se nemůže uchytit. Nebo to držíte to tam jenom tou vizuální pamětí, bez nějakých logických souvislostí, nebo teda protlačíte se s tím tahákem nějak. No, je to samozřejmě sice takový jako nahonem pokus o něco, ale většinou to nemá vůbec žádný kořínky v naším, nedá se vůbec mluvit o nějakém vzdělávání. A tomu se říká studentský syndrom, kdy člověk má zatrasenou tu cestu tím, že neinvestuje nějak tak průběžně. Jo, ať už je to, já nevím, když se učí právě matiku nebo jazyky, tak tam je to hodně typický, že většinou nejde to potom tu horu zvládnout právě za 3 dny. A najednou člověk má pocit, že to je, že všechno spiklo proti němu v tom zkouškovém, jak to jsou naprosto neuměrné ty požadavky a všichni se zbláznili, ty kantoři, a ten systém je nespravedlivý. Si vzpomínám, v Římě jsem měla jednoho spolužáka, kněze, který takhle chodil vždycky seřovat všechny na studijním, že ho z toho zkouškového bolí hlava, že to přece není možný zvládnout. Tak? Ale problém byl trošku někde jinde, právě ve studentském syndromu. Tak to je jedna z těch aplikací, že když má člověk cestu zarostlou trním, znamená to, že se mu kupí potíže z toho, že věci dlouho neřešil. A potom jsou tak nahromaděný, že jsou skoro neřešitelný nebo těžko řešitelný. To, co by jinak se nějak tak postupně řešilo. Ono by to bylo to též třeba na takovýhle akci, kdyby začali hrotit s organizací týden předem, a ne rok předem, jak to dělají na sekci pro mládež, tak bych chtěla vidět ten zmatek, jo. To by tady, no, nechtěla teda. Tím, že sama někdy organizuju takové akce, tak tuším, co zatím je mravenčí práce, která musí se prostě dělat s předstihem, aby všechno klaplo, a ještě 3x zkontrolovat raději a tak. No a potom to trní je také obrazem nejenom kupících se potíží z těch neřestěných věcí, ale taky vlastně kupících se dalších neřestí, ku podivu. Já jsem vám říkala, že ta lenost je jedním z kořenových hříchů, který vždycky nese nějaké ještě výhonky něčeho dalšího. Tak třeba typicky člověk, který je líný, tak většinou ve svém životě často hřeší taky lhaním. Lhaním a vymlouvání se. To už jde tak ruku v ruce, že jo? Když člověk prostě se nějak moc neangažuje, tak potřeba se z některých situací pak vykecat, protože to vypadá blbě. Já tam v té své knížce tam uvádím příklad, který mi tenkrát napadl, protože to bylo čerstvě po té, co jsem končila na Vysoké škole báňské, tam jsem měla spolužáka, který měl známého v tiskárně a studoval tu vysokou školu tím, že vždycky, když měl strach z nějaký zkoušky, tak přinesl parte, nějaký tetičky nebo takhle. Tak za to, a tím oddálil ten termín. Nějakou prostě výjimku, výjimečný termín si za to, nebo mu odpustili písemku, nebo něco, přišel celý zkroušený. A my, co jsme to věděli, tak to byla docela teda psina, protože pohřbil skoro celý příbuzenstvo za tu vysokou školu. Samozřejmě fiktivně, myslím, že by se divili, kdyby viděli ty svoje party, tak možná si tam vymýšlel ty jména, to už dneska nevím. I když zajímavý je, my jsme měli asi před rokem sraz po 20 letech z té báňské. A to bylo to zajímavé podívat se na to, kam se ty lidi jednotliví vyvinuli. Z těch prostě mladých lidí jeden takovej veselej, který uměl plout prostě mezi těmito překážkami, jiný zase, no prostě různý typy lidí, jak se většinou ty věci nějak tak jako zvýraznily za tu dobu. Takže tenhle ten týpek
podniká v něčem, co by se dalo přirovnat k žížalý farmě nebo něco, prostě dál ten život nemá jako nějaký pořádný směr. Je vidět, že to, že na té vejšce se naučil hlavně teda obeplouvat překážky, moc se nezalamovat, ale v tom praktickém životě to nikam vlastně nedotáhl, jo, díky tomu. Takže tam to vypadalo, že to přechytračil ten systém docela dobře, ale nějaký svůj vlastní rozvoj nebo nějaký směr vlastně nepřechytračil. Tam podvedl sám sebe, když bych to tak řekla. Čiže ne, že by tam prostě tak jako na každé škole jsou předměty, které jsou hodně upadlý. A to vám prozradím to dokonce i na teologické fakultě, kde teď učím. Samozřejmě ne ten můj, ale jako jsou tam takový. Jako, ale který jsou nějak tak v ceně, že, jo? Že člověk ví, že musí přežít, aby teda pozbíral ty body a ty zápočty a tak dále. Ale na druhou stranu, jestli říkám si, že toho člověku dělá životní filozofii, že každou překážku obepluje takhle, tak se právě kupí k tomu, k té lenosti se kupí další neřesti. A první z nich je, říkám, podvádění, lhaní. To, že člověk se snaží vykecat potom z těch blbých situací, do kterých se dostane tím, že neudělal, co měl dělat. Úplně takový typický, když člověk všude chodí pozdě. Ne proto, že by, buď že toho má moc, o tom ještě budeme mluvit, o tom lenochu přetíženým, a nedá se to zvládat, anebo prostě, že není schopen zvednout se od počítače včas, aby přišel včas do školy, nebo, jo, nebo aby přišel včas na spolčo, nebo kamkoliv. Prostě, že vždycky jsou zajímavější věci a tak vždycky potom něco se najde, že jo, proč nešlo kráva na kolejích, nebo něco tím druhý. Podle toho, kde zrovna žijete, co by vám mohli sežrat. Jedný kamarádce jsme dali také jednu dobu takovou velkou placku, to se tenkrát nosilo takový velký, teď se nosí ty malinký, a tam byl nápis, tento odznak mě opravňuje k pozdním příchodům. Mně to tenkrát přišlo docela vtipný, protože stejně to s ní nebylo jinak řešitelný než takovým odznakem, ale zase, tím, že znám dneska její rodinu, její manželství, tak už vlastně mi to trošičku tak směšný nepřijde jako tenkrát, kdy jsme jí to dali, protože zase v jejím případě to není, prostě ta její taková vláčnost ve všem je docela problémem právě v tom manželství a v té rodině, kde žije. Vím, že pořád o to zakopávají, vlastně hlavní třecí plocha, hlavní konfliktní moment je tam to, že manžel se neustále diví nad tím, jak je možný, že za ten den nezvládne doma nic s jedním dítětem. Jak to, že není možný prostě být zbalená včas, když potřebuju odjet někam a tak dále. Jo. Takže taková ta její, že všechno tak jako langsam, maňána, prostě tady ten systém životní trošičku naráží taky na to pokojné soužití s druhýma. Jo. Tak naštěstí ještě se nerozvedli, ale a doufám, že nerozvedou, ale upozorňuji na to, že právě i tohle, z čeho my máme potom, někdy ten lenoch má tendenci udělat si z toho PR, o tom budeme ještě mluvit, jo, s tý takovou jako osobní roztomilost, stýlenosti a z takových těch zvyků právě třeba chodit všude pozdě. O tom ještě bude řeč možná později. A není to moc dobrý takhle to vyřešit. Další takový citát. Lenost uvede do mrákot. Lenost uvede člověka do mrákot. To je přísloví 19.15. Tamhle ten v tom modrým se teď narovnal, abyste si nemysleli, že to je o něm. Ne, on poslouchá, já vidím, že směje se ve správných fázích. Tam k tomu, to jsi mi připomněl teďko jednu scénku taky z Jumpu už před 10 lety. Byla řeč o partnerství, nebo co, mám pocit, že páter Vojtěch Kode tam něco mlžil na daný téma. A teď tam ve prostřední uličce v tom kostele, kde míváme přednášky, tak tam leželi tři bráchové. Já znám do dneška, je to takový fajn kluci docela. Jednomu bylo takových 13 a takhle postupně jako schůdky, leželi tam na dece, na zádech. Myslím, že celkem jako poslouchali. To jenom tam můžou takhle ležet, proč ne. A když na ním vše teda. No a teďko on říkal, holkám říkal, prosím vás, když si vybíráte partnera, dávejte taky pozor na určitý jiný vlastnosti, než jenom jaký má oči a vlasy a svaly. Všimněte si třeba taky, jestli umí pracovat, nebo jestli jenom tak polehává pořád. A teď, jak to řekl, tak ty tři kluci, jako kdyby si dali signál, tak vymršili se do sedu najednou, jak řekl, o tom polehává. Ale musím říct, že v jejich případě to nebylo, jako že by to prostě, říkám, bylo situační komika. Dneska jsou docela dobře jako na tom, je dokonce význačný posty někde v technice, všichni jako hezky vystudovali, jsou bezvadní kluci, takže tam to nebyl žádný problém. Ale bylo to zajímavé, jak je to
dejte pozor, jestli taky umí pracovat, nebo jenom polehává u televize, nebo u počítače, nebo u bramburku. Lenost uvede do mrákot. Jestli někdo čtete rádi takový ty spisy starých mnichů z prvních dob církve, takový ty moudra různý, tak tam někdy můžete slyšet pojem, který mu se říká v asketice, v křesťanství acédie, nebo akédia řecky, latinsky teda acédie. A to je právě trošku takový pojem, který se skoro kryje s tou leností, ale je trošku širší, trošku ještě o něčem jiným. A vlastně jeden z překladů toho slova acédie, neboli té lenosti, trošku jak tomu tam říkali, je taková omrzelost, nebo jedním ze znaků, z projevů té lenosti u těch mnichů je omrzelost, taková otrava vším, otrávenost vším. A to je zajímavé, tohle je opravdu jedno z takových ovocí, nebo prostě jedno z projevů té lenosti, který skoro vždycky je průvodním jevem, že člověk je takový rozmrzelý, otrávený, znuděný, do něčeho se mu nechce. A někdy právě proto se pak řetězí další neřesti, protože člověk, jako aby si nějak dodal nálady, tak se potřebuje aspoň, já nevím, schlastat nebo něco, jo, nebo nějaký konkrétní stránky na internetu vyhledat, který by mu na chvíli udělali dobře a tak dále. Někdy právě základem je to, že nedělám, co mám dělat, z toho mi přijde taková ta blbá nálada. Teď já nevím, kudy to dobře řešit, takže to řeším něčím, co je ještě horší, než byla to průvodní lenost. A člověk se tak nějak propadá do takové bažiny. To je možná překlad toho, lenost uvede člověka do mrákot, do jakýsi malátnosti, omrzelosti, nezájmu o nic, do ochablosti těla i ducha. Všimněte si jeden takový příklad, když třeba člověk to trochu přežene třeba i se svými koníčky. Někdo třeba rád sleduje filmy a třeba se v nich vyzná, zná i kvalitní filmy a tak dál, ale jestli to nemáte pod kontrolou, a třeba jsou prázdniny a teď spustíte jeden film a druhý a třetí a čtvrtý a pátý a teď ono už je, nebo nějaký hry počítačový a ono už je 5 hodin ráno nebo jenom 3 ráno, tak zjistíte, že místo, abyste, tak jako když se člověk podívá na pěkný film, tak je tím nějak jako pozbuzen k přemýšlení nebo i k něčemu, prostě dobře tak nějak zasažen, tak když si dáte takovouhle snůžku a třeba i dobrých filmů, tak nakonec ty poslední už vás stejně ani nebaví. Cítíte se přeplácaný. Podobně jako kdybyste byli někde na svatbě a snědli sice samý vynikající chody, ale bylo toho prostě moc. Jste úplně přežraný tím. To samý s knížkama, když člověk přežene a čte jedním tahem prostě nějaký tlustý román nebo tak a pak přepne hned na další. Takže my někdy kvůli té lenosti se můžeme takhle nějak zvláštně přeplácat a dojít do té omrzelosti vnitřní, že potom dokonce ani věci, které jindy nás nakoply nebo nás těší, tak už nejsou tím motorem, už nám nic ani nechutná. Ani věci kvalitní, ani věci dobrý. To je další z důsledků lenosti. Tam je taková zajímavá poznámka na okraj, když jsme zmínila tu acédii, jak ty lenosti zhruba říkají ti pouštní otcové. Tak jeden z nich, Kasián, který právě velice plasticky tu lenost a její ovoce vylíčil, tak on tam radí jednu radu. Říkal, většinou, když se nás zmocní ta lenost na jakýkoliv životní cestě nebo ta acédie, ať už je to ve zralém věku, nebo jsme mladí, nebo, tak my máme tendenci utíct od ní. Utíct do něčeho jako příjemnějšího. Místo, abychom zápasili s tou leností, tak utíct někam, kde bychom na ní jako zapomněli a zapomněli na ty odporné povinnosti, co máme před sebou, nebo na to, co je nám teďko těžký. On říkal, to je ten nejhorší způsob. Když třeba člověk, já nevím, má problémy v manželství a má krizi středního věku a zmocní se ho takzvaný ten polední démon života, co je právě ta krize středního věku, a myslí si, že dobře, tak si najdu sympatičtější partnerku a přestěhu se úplně někam jinam a budu mít nějaké lepší děti, než ty, co mám. Pořeším to prostě, rozumíte, z gruntu. Uteču z toho bojiště, který teďko mám. No potom může být řeholník, to může být kněz, když si myslí, vyřeším to tím, že totální změna. Někdy ano, když to bylo postavené všechno na vodě. Ale někdy ne. Někdy je potřeba ještě zabojovat. A hledat ty prameny toho života, hledat, proč jsem v tom marazmu, že mě tady nic netěší, že nic prostě nejde dopředu, že mě nic neinspiruje. A tohle, myslím, je hodně cenná rada toho Kasiána, který říká, s tou leností lze jedině svádět čelný boj. Nemyslete si, že ji utečete tím, že ji
Zase někdy člověk, někdy se říkají takový ty hesla, že pokušení je potřeba zlikvidovat tím, že mu vyhovím. Takže nemyslete si, že tu lenost zlikvidujete tím, že se jí poddáte a jo, tak prostě to, dobře, tak mám chuť teďko dívat se na televizi a ne se učit, tak se budu dívat na televizi a učit se budu potom, ne? Teď jako co furt ten zápas. A člověk pomalu si žijí takovou šikmou plochu toho, až už je v tom stavu, kdy jako ten člověk se zbořenými hradbami, kdy není schopen si poručit vůbec. A kdy se mu, jak jsme říkali, nakupej ty problémy, který už není schopen řešit. Takže neřešit to útěkem nebo únikem do něčeho příjemnějšího, ale svést ten čelní boj. A ku podivu zjistíte, že někdy ten boj na první pohled vypadá, že je úplně nelidský a nemožný a že se k němu nemůžu schopit. A pokud člověk neuteče z toho bojiště, tak to nakonec ani tak těžký není. Je to většinou jenom jeden moment. Jeden moment toho zápasu. Když třeba jde o to, říkám, jestli budu se učit na tu zítřejší písemku nebo si radši budu hrát nějakou tu hru. Když si řeknete ne, nejdřív se učit, pak tu hru. Kupodivu, když s tím přestanete diskutovat, tak zjistíte, že přes takový ten hub té nechuti se dostanete raz, dva. Že to ani tolik nakonec nebolí, jak se to tvářilo, že to bolí. Nebo bude bolet. Pak je tady jeden výživný citát. Ještě všichni neusli, tak můžu pokračovat. Jako ocet zubům a kouř očím, tak je lenoch těm, kdo ho posílají. Jako ocet zubům a kouř očím, tak je lenoch těm, kdo ho posílají. To je takový trochu záhadný. Tak to bychom to dneska asi neřekli, takovýhle příměr. Ale když se nad tím zamyslíme, každý z vás někde byl na táboře nebo u nějakého táboráku a ví, co to je, když se otočí vítr a jde vám ten kouř do očí. To prostě kouř ve očích štípe, že jo, pálí, je to nepříjemný. To samé, když máte trošku už narušenou někde sklovinu nebo naděravlý zub nebo začínající paradentózu, vy teda ne ještě, ale jsou tady nějací starší, včetně mě. Takže když byste ochutnali něco z kyselého, prostě tak vám to ten ocet nebo něco, tak vás to úplně trne v těch zubech. A tady ten pisatel zřejmě tohle chce nějak zdůraznit, že jestliže lenocha pro něco pošlete nebo něčím ho pověříte, tak je to stejně nepříjemný, jako když vám právě ten kouř jde přímo do očí. Je to prostě pruda, jak se říká dneska. To každý z vás, kdo něco dělal toho typu, kdy se potřebuje spolehnout na lidi kolem sebe, tak ví, o čem mluvím. Jo. Ať už jste třeba dělali nějaký spolutábor někde, nebo jste něco organizovali kolem farnosti, nebo ve škole. A když máte tam lidi, který prostě na ně není spoleh, nebo to, co jim svěříte, stejně není, nebo je to blbě, nebo se zaseknou na první potíži nějaký a neřeší to dál, ale ani vám neřeknou, že to teda nemohli vyřešit, protože proto, aby se to teda nějak domluvilo jinak, tak je to hrozný. Bo lidi, kterým něco půjčíte a nevrátí to, dokud prostě jim nekleknete na krk. Pětkrát můžete říkat, ať vám vrátí ten film nebo tu knížku a nebudete. Se někdy sama sobě směju, že patřím mezi knižní altruisty, kteří mají polovinu knihovny v knihovnách druhých lidí. Tím, že často zapomenu si to zapsat, komu jsem to půjčila. I lidi, kteří jsou jinak fantastický, tak ku podivu v tomhle ohledu platí to, že katolíci docela kradou. Jako jo. Já si dneska dávám pozor, abych nezapadl do té kategorie tím, že aspoň ty půjčené věci si dávám na jedno místo, že tam trčejí v té knihovně, že nejsou zakomponovaný mezi moje knížky. Musím zase to zkontrolovat, až přijedu domů, co tam vyhnívá nějakou dobu. Jo. Ale je to tak, že jsme v tomhletom, jako bejt člověk, na koho je spoleh, to je obrovská cnost, obrovská deviza. A říkám, kdokoliv něco dělal v nějakém týmu, ať už pracovním, nebo říkám někde duchovním, farnostním, nebo tady třeba na setkání, tak víte, co to je, mít kolem sebe lidi, na který je spoleh, kde prostě víte, že to, co jim si říte, bude. A dokonce, když narazí na problém, že ještě máknou víc, aby ho vyřešili, aby vás nemuseli s tím ani otravovat, jo? Nebo teda, jo, je to velká radost. Pro mě osobně třeba takovouhle radostí je, já nevím, práce na tom jumpu, který tady byl zmíněný, nebo i na konference v Brně, kde mám na starosti celý ten program, ale je tam stovky spolupracovníků, kteří, to je prostě úplný mraveniště a lidí výborných. S touhletou poznámkou zdravím tamhle citruse jednoho, ano, z recepce, to jsou tam ty pomocníci, těm říkáme citrusy, že mají žlutý a oranžový trička.
jednoho jsem zaznamenávala. Jedinou výtku, co mám, a musím to tady říct, když se to nahrává, slyšíš mě, jo? Že rok od roku nejste schopný zajistit v mým pokoji bazén. Pozvete tam lachtana prostě a nic. Ale postupně se to vychytává. Už je to tam celkem jako nadstandardní ty služby. To spíš právě chci říct s velkou úctou. Tam je to neskutečný, jak takhle obrovská akce může klapat, když teda jsou lidi na svém místě a když každý, ať už je to ten, kdo tam sbírá PET lahve, nebo prostě jo, organizuje dětskou konferenci, nebo má na starosti zvukařinu, prostě každý dělá to, co může, co umí a dělá to dobře a dělá to spolehlivě. Tak to je prostě úplně jedna báseň. Takže existuje to. Ale chci upozornit na to, že u lenocha tohle je jinak. A je to opravdu hrozná pruda. Pak a nejde potom, já nevím, dělat duchovní akci s tím stylem, kdy vám tam polovina věcí nefunguje, kde prostě jsou všichni naštvaní už první den, protože všechno jinak než čekali od ubytování až po právě ty technické služby. A říkám to proto, že jde na tom pracovat. I když člověk třeba o sobě ví, že moc mezi ty spolehlivý by se asi zařadit dneska nemohl, tak jde na tom pracovat. Jo. Jsou samozřejmě lidi, kteří třeba věci, které jim někdo svěří, nebo co si půjčí, že to nějak tak nosí v hlavě a přirozeně a není to problém, nebo chodí všude včas a prostě dělají, co mají. Ale jsou jiní, pro který to je problém. Vědí, že to je trošku povahový problém, nějaký třeba roztržitosti nebo zapomnětlivosti, nebo prostě nejsou srostlí s těma hodinkama. Klidně se do něčeho pustí a za 2 hodiny zjistí, že už měli být dávno někde jinde. Tak, ale je řešení pro tyhle lidi. Já taky nejsem úplně povahou německý typ, asi ne. Spíš někde naopak. A na východ. A jde to trošku usměrnit aspoň. Tím, že máme třeba mobily, máme na nich dneska budík. Jo. Některým lidem radím, ať si večer dají budíka na to, kdy chtějí jít spát. Myslím vážně, jako budíka, který mi zazvoní, kdy mám jít spát, protože pravidelně se člověk jaksi zapomene a potom je těžko stát ráno a no, to už ani nemluvím o tom, že se třeba ráno pomodlit nebo tak, ale aspoň jako nějak důstojně vyletět z domu a stačit tu školu nebo tu práci, jo, i to je potom někdy problém. Ale většinou to začíná večer, to už říkají moudří duchovní ty. Jo. To, jak bude vypadat druhý den, začíná už večer. Začíná s tím, kdy jdu spát, a jestli prostě bude kvalitní odpočinek, aby člověk potom mohl nějak kvalitně fungovat druhý den. A tak dále. Jo. Jsou věci, když teda vím, že si nepamatuju, co si od koho půjčím, tak můžu mít nějaký notýsek, kde si to píšu. Jo. Nebo do té knížky si to napíšu, tu škoučí to je teda vlastně. A tak dále. Jo, pro ty zapomnětlíky. Takže se na tom pracovat. Vždycky mě mrzí, když měla jsem třeba řemeslníka, když jsem dělala přestavbu svojí karsonky, který prostě nevedl diář. Prostě nevedl. A teprve časem mi došlo, že to, co vždycky má jako nějaký, že zrovna nějaká náhlost, že musel být někde jinde a proto nemohl fungovat u mě a dodělávat kuchyň nebo tak, nebo že barva dvířek je úplně jiná, než jsem si objednala, nebo kompozice té kuchyně je úplně jiná, než jsem mu nakreslila na papír. Takže je tím, že prostě ten papír ztratil, nepoznamenal si a spletlo se mu to s někým jiným, jakou barvu toho dřeva chci a takovýhle prostě věci. A takhle to dělal u mnoha jiných. Jo. A potom se divili, že prostě nejsou moc zakázky. Že ty lidi si řeknou, že jo, tenhle člověk je fajn a toho, to prostě odsejpá ta práce a tenhle ten no, vzal si o 2 měsíce víc. Tím pádem pak i peněz za práci mnohem víc, než je potřeba a ještě udělal všechno na půl, všechno jinak, než člověk chtěl. No tak, i když vlastně to bylo právě zvláštní, on byl hrozně šikovný. Jediný detail, kdyby si zavedl diář a psal si tam věci, co, o čem se domlouváme, tak mohl být veliký pokrok v jeho životě. Ale tomu bylo nějak pod úroveň. Když tohle potom vidím i třeba v církvi u některých lidí nebo co, tak se nad tím pozastavuju, protože je to pak i taková neúcta k těm druhým lidem, k jejich práci, k jejich času a taková trošku nedůvtipnost. No. Pak ještě jeden takovej citát, už na vás padá deprese, nebo můžu ještě pokračovat? Můžu, že jo? No, pohodě tady, říkají. Lenoch jen touží a ničeho nedosáhne. Lenoch jen touží a ničeho nedosáhne. To je přísloví 13.4. Takže vlastně takový snílek.
To jsem měla jednoho takového vzdáleného příbuzného. Ten už, když jsme dokončovali školu, tak měl pořád takový projekty právě a la Žížalí farma nebo něco podobného. Vždycky čím se bude živit, tak to bude úžasně odsejpat. No, do dneška ta rodina žije spíš tak pod hranicí chudoby a momentálně zase nemá práci, protože je to vždycky právě v tímhle tím přístupem. Jo. Tím nechci říct, samozřejmě dneska je těžká doba a někdo, i když je pracovitý, tak třeba tu práci může ztratit, nebo má zrovna obor, kde je přetlak, tak nechci tím nikoho obviňovat. Ale bohužel někdy je to tak, že člověk je snílek v tom smyslu, že má sice plány, má nějaké vize pro svůj život, ale není ochoten investovat do jejich realizace. To jsem kdysi četla krásný citát nebo slyšela někde, kde se říkalo: blahoslavení ti, kdo sní velké sny, ale jsou ochotní investovat do jejich realizace. Blahoslavení ti, kdo mají velké sny, ale jsou ochotní investovat do jejich realizace. Tak mě vždycky pozbudí, když třeba vidím nějakého mladého člověka, který, já nevím, před pár lety jsem třeba slyšela, jeden kluk začal fotografovat, chytlo ho to a domluvil si prostě, samozřejmě bylo to docela pracný, ale postupně si domluvil i nějakou vývozní výstavu někde až v Japonsku, nebo prostě něco opravdu tam odcestoval a vystavoval tam a říká, to je úplně úžasný, jo. A to nevadí, že to není úplně jako v duchovním oblasti. To mě někdy totiž i ty velké věci nebo malé věci z hlediska božího se úplně nekrejou. To, co je velký, myslím tady, jo, píšou o tom noviny, tak nemusí být to, co označuje jako velký hospodin. Já se vždycky v tomhle vzpomenu třeba na moji mámu a mnozí byste si vzpomněli taky třeba i na svoji, která nás vychovala 6 dětí a v novinách o ní asi nepsali nikdy, jo, ale myslím si, že v tom svém životě udělala úžasných věcí spoustu a do dneška prostě tam ve svém stáří dělá takovou poradnu, možná mnohem efektivnější než já v té Praze se všema titulama. Tak to říkám, protože jsou lidi, kteří neudělali něco bombastického navenek v tom smyslu, že by vystavovali fotografie v Japonsku a přitom udělali v tom životě takovým mravenčím způsobem ohromný dílo. Protože třeba vychovat dítě je ohromný dílo a skládá se ze spousty maličkých krůčků. A to je vůbec taková zásada života, že velké věci se skládají ze spousty malinkatých věcí. A tohle je právě úskalí toho lenocha, protože tohle mu nevoní. On, kdyby to šlo hned a bylo to hned bombastický, tak samozřejmě jo. A tyhle lidé, kteří právě nejsou ochotni investovat po těch malých krůčcích, aby něco potom se zrealizovalo velkého, tak skončí s těmi torzy. A skončí u toho, že to bude jenom to snílkovství. A časem se u lidi budou už jenom smát, když budou zase rozvíjet další nějaký svůj projekt, protože vědí, že u tohohle člověka opravdu nehrozí, že by někdy viděli ten výsledek. S tím souvisí hned další citát, kde říká zase to přísloví: lenoch sáhne rukou do mísy, ale je mu zatěžko vrátit ji k ústům. Lenoch sáhne rukou do mísy, ale je mu zatěžko vrátit ji k ústům. To zní hodně absurdně, tohleto teda. Mě to, nevím jak vám, ale ještě jsem neviděla lenocha, který by byl tak líný, že natáhne ruku k míse nějakých koláčů nebo něčeho, nebo husích stehen, tady pro pány, něco přitažlivějšího. A bude líný vrátit ji zpátky k ústům, aby zakous, aby z toho měl nějaký ovoce. Jo. To vypadá, že takový člověk, takový lenoch snad neexistuje. Ale když to přeložíte do jiných oblastí života, tak zjistíte, že vlastně tohle je typický problém lenosti. Že totiž člověk investuje do něčeho, ale investuje jenom na půl. Ne až tak daleko, aby z toho bylo ovoce nějaký. Ne až tak, aby z toho měl přínos. Jo. A to je vlastně obrazně řečeno tohle. Nebo taky dělá ve svém životě torza. Prostě nedokončuje ty věci. Typicky to začíná, spoustu lidí má doma jazykové učebnice jazyků, které kdysi toužili se naučit a došli maximálně do 5. lekce. Nezjistili, že to až tak podobný češtině není tenhle jazyk, že to je opravdu, jak se to jevilo ze začátku. Říkala jedna kamarádka, když jsem studovala v Itálii, že vlastně ta italština to je brnkačka, že to je skoro jak český. Tak možná slovo pizza a tak to jo. A právě u té 5. lekce zjistila, že až tak úplně ne, takže to taky odložila zase. A
a spoustu dalších takových oblastí. Jo. Kolik z nás prostě nechalo, já nevím, hudebky někdy po půl roce nebo po roce, pokud je rodiče nedokopávali, protože přišel taková ta obtížnost první, kde už to úplně nebaví a ještě člověk neumí tolik, aby z toho měl radost. Jo. Na ty housle příšerně vrže ještě první tři roky a s kytarou taky nic slavného. Příčná flétna se taky nedá ochočit honem, protože nemáte ten nátisk, dokud už to není vyhraný a tak dále. Jo. Všechno chce prostě nějaký čas a docela takový mravenčí úsilí po těch kouskách to někam šinout. A teprve v nějaký moment se vám to vrací. V nějaký moment máte potom radost, že si sednete a někde si člověk sedne k cizímu klavíru a improvizuje a krásně se tím odreaguje, nebo dokonce dělá radost druhým lidem a tak dále. Jo. S tím jazykem prostě ho používá, prostě se domluví. Je to už jenom taková věc, na kterou se nemusí zaměřovat, jenom může si jet prostě na brigádu do ciziny nebo na Erasma a prostě ten jazyk jenom užije, nebo si čte knížky a tak. A spoustu dalších věcí, teď jsem řekla jenom takový dvě, které jste mohli taky zažít. Člověk, který neumí investovat dost, aby z toho bylo ovoce, tak je vlastně hlupák. Je to ta nejhloupější z vlastností lenocha, protože se nadře částečně, ale říkám, ne dost, aby z toho něco měl. Jeden z takových příkladů pohoršlivých skoro jsem uvedla taky v té knížce, ten by se teď vás mohl inspirovat. Představte si, že právě by jste třeba tady, já nevím, jestli se tady někde dá koupat, jo, ale že byste šli někde na koupaliště a cestou vlastně je nějaký kopec, třeba není tady, jo, ale kdyby byl. A člověk se blíží k tomu koupališti a teďko na tom třeba kole nebo i pěšky prostě se namáhá. V půlce toho kopce už stačilo jenom pár metrů, si řekne a dost. Prostě se mi nechce dál. Sednu si tady jako u té silnice, počkám, až se setmí, půjdu domů, jako, jo, nebo já nevím, co by. Jako, jo, tak je to taková vlastně dost hloupá vlastnost. Jo. Mě to ještě dotáhnout o kousek, aby prostě byl ten výsledek, proč tím směrem pokračuju, tak je... Pak se to teprve rentuje, no, co vám mám říkat. Že je to jedna z nejhloupějších vlastností lenocha, tady to nechávání věcí na půli cesty nebo prostě investování, ale ne dost, aby se mohlo sklízet. Jako jsem viděla u jedné rodiny, že měli 10 let neomítnutý barák, novostavba, ale prostě to bylo nedodělaný. A nebylo sil, aby se to nějak dotáhlo. Jo? Lenoch říká, v ulicích je lev, to je taky zajímavý. Lenoch říká, v ulicích je lev, na náměstí by mě zadávil. Tak to taky potřeba přeložit do našeho kontextu, protože u nás málo kdy něco takového, občas sice něco uteče ze zoo, prej kolem Olomoucka, už chytili to opici nějakou, co tam by nějaký šimpanz byl, ne na Olomoucku, nebo občas nějaká kobra v Praze, protože je hodně chovatelů hadů, a tak, takže může se taky stát, jo, ale... Že by člověk říkal, ne, dneska nejdu na spolče, protože běhá lev po Václaváku nebo někde, tak to ne asi. U nás to tak nehrozí. Ale já jsem kdysi hodně dávno, už to je přes víc než 20 lety, jsem byla krátkodobě na několik měsíců v Africe s jedním misijním týmem a tam jsem najednou viděla, že v některých kulturách je tohle pořád aktuální. Takže po 6. hodině tam byly takové ty osady obehnané špičatými kůly asi 3-metrovými nebo 5-metrovými, kolem dokola a po 6. hodině všichni se museli stáhnout dovnitř už. Bylo tam několik příbytků, taková širší rodina tam vždycky bydlela, protože venku skutečně běhaly ty lvy a bylo by to nebezpečný pro velký i malý. Takže někde to existuje a v té starozákonní kultuře to mohl být běžný problém. A přesto ten pisatel to říká obrazně a říká tím, lenoch vlastně zveličuje problémy. Lenoch, aby nemusel se pohnout, tak radši vymyslí, že je nějaká strašná překážka na cestě někde. O tom je další takový příběh v knize Numery, když ty průzkumníci byli vysláni, aby prozkoumali zaslíbenou zemi, jak Izrael táhl do zaslíbené země přes tu poušť a bylo to náročný a těžký a bylo vedro a ty hadi a nedostatek vody, skoro jak tady, bez těch hadů samozřejmě. A poslali průzkumníky, jak to tam vypadá, a ty průzkumníci se vrátili. A je zvláštní, co se tam dočteme, že vlastně místo, aby pozbudili ty Izraelce, ať teda jdou, že ta země je pěkná, oni řekli, jo, ta zaslíbená země je pěkná a je tam vynikající ovoce, opravdu nádherný, takový hrozný to vnesli a tak. Ale
to obyvatelstvo tam, ty jsou prostě jak obři a my jsme proti něm byli úplně jak kobylky. A to nemůžeme dát, to prostě nemůžeme zvládnout. Tu bitvu nemůžeme hrát, jako vůbec uhrát, abychom dobili tohleto území. A ty lidi, jak to slyšeli, svědectví těch průzkumníků, tak si tam prostě sedli jako jeden muž na zem a je tam řečeno, že celou noc proplakali prostě jak nad tím zoufalstvím, jak to nepůjde a v jaký jsou to šlamastice, že ani tam, ani zpátky. A to je obraz trošku toho lenocha, který když vidí tu překážku, tak ji prostě přifoukne trošku, aby se nemusel hnout z místa. Protože bylo pravda, že nějaký ty Amálekovci, nebo kdo to tam byl, že byli trošičku větší postavy, tak jako třeba, já nevím, my jsme větší proti Italům, když vidíte turistickou výpravu italskou, tak si připadáte jak obři. A těch pár let v Itálii vždycky v tramvaji jsem byla skoro největší z žen přítomných nebo tak. Ale a přitom tady ne, tady ve své rodiny jsem skoro nejmenší se svými bratry. Takže mohlo být, že byli trošku většího vzrůstu, ale určitě tam nebyl ten rozdíl obři a kobylky. Jo. Tam prostě je jasný to přifouknutí toho problému. A tohle se stává lenochovi dost pravidelně, že ty potíže, který má na cestě, ano, bude to něco stát třeba, já nevím, chci jít na mši a ono prší. Tak se člověk představí, no jo, kdyby jenom pršelo, ale určitě bude nudný kázání. A prostě mám já to zapotřebí, tam zase ty gzichty vidět. Všech těch. A pak přijde ještě inspirace něčeho mnohem lepšího, že jo, co by tak nějak bylo bez námahy a hned a tady doma v teple a je vyřešeno. A tohle, to je takový možná blbej příklad, co mě napadl, to neřešíme obden. Ale jsou věci, kde prostě řešíme něco, že bychom něco rádi a napadnou nás potíže. A lenoch a jeho optika je taková, že přifoukne ty potíže. Přifoukne ty potíže, abyste se nedostali dál. Já vám řekl, to nedáš. To je moc práce. Dneska je opravdu hnusně venku. Teďko přece úplně leje, tak nemůžeš jít. Jo. Když člověk vyjde před dům, zjistí, že trochu kapé, ale a tak dále. Lenoch říká, v ulicích je lev. Je to přísloví 22.13, když si to píšete. 22.13. A jeden z posledních na tohle tu notu citací. Lenoch si připadá moudřejší než 10 zkušených. Lenoch si připadá moudřejší než 10 zkušených. Já nevím, jestli si to vykládám dobře, ale mě vždycky přitom napadne právě takovéto lenošské okecávání. To je poslední dobou je to docela častý, že z neřesti si lidi dělají image, jestli jste si to všimli taky. Protože ono není úplně v modě být jako nějak žít dobře, mnohem víc je člověk zajímavý, když nežije dobře, když to tak řeknu stručně. A někdy právě i s tím, a někdy ku podivu i v prostředí třeba církevním, jako člověk si klidně udělá image z toho, jak je právě šíleně línej. Já nevím, jestli jste zažili ve škole, že by se někdo chlubil tím, jak hodně studoval před tou písemkou. Všichni se snaží trumfovat jeden druhýho tím, jak málo se učili, jak se na to úplně vyflákli. Je to zvláštní takový, nebo jsem zažila i děcka z křesťanské party prostě se trumfovat tím, kolik kdo vychlastal pív a nebyl úplně mrtvej. Prostě my máme tendenci soutěžit na té opačné straně škály, možná i proto, že tam je tam snažší nějak. Nevím, z jakého důvodu to by chtělo nějaký psychologicko-sociologický průzkum, proč nás táhnou spíš ty opačné rekordy, než ty boží. A tak se snadno může stát, že člověk, že vlastně to není ani moc ostuda říct o sobě, že jsem línej. Že prostě jsem tak strašně línej, že opravdu, že ten budík prostě na 10krát. My jste viděli takový zajímavý krátký film, nevím vůbec, kdo to natočil, ale velice komický, jak nějaký člověk si vymyslel těch 150 různých technických vychytávek na to, aby se ráno vzbudil. Cože? To je možný. Tady jeden agent to zná, tak když tak se ho zeptejte. To je fakt dobrý. Takový různý jeřáby a různý sprchy tam do toho, že jo. A pak mu tam jezdilo, kafe přijíždělo a když se ani k němu nenatáhl, to zase odjelo zase na takový celý tunel různých turniketů, který ho potom vykopal z toho pokoje, aby se nemohl vrátit do té postele. Takže co někdy člověk umu musí pro to, aby se pohnul. A to bylo spíš jako extrémně komický.
ale chci tím říct, lenoch je moudřejší než 10 zkušených. Je spíš divný, když si člověk z toho udělá opravdu image, když se nějak jako si udělá třeba takový ty hesla, který znáte, někdo to má na v pokoji možná vyvěšený. Teď nemyslím nikoho z vás osobně, pokud to tam máte zrovna vy, takový třeba pořádek je pro blbce, inteligence vládá chaos. A nebo pokud vám tento systém uložení věcí přijde a tak dále, znáte to. Je to, to je takový řešení, kdy právě z toho udělám srandu a udělám si z toho teda image, ale vlastně neřeším kořen toho problému. A popravdě řečeno, nedávno mi třeba někdo říkal, že mají ve farnosti novýho kaplana a že úplně vyděsilo přijít k němu do té cimry, kterou on tam teda na faře má, protože tam prostě je jenom ulička úzká, kterou se dá projít, já nevím, k umyvadlu a jinak všecko prostě hromady věcí. Nebo jiná rodina mě pozvala k sobě na návštěvu a ukazovali mi novostavbu, jak to tam mají zařízený, ty pokojíčky, a potom říkali, no, že se omlouvají, ale že to nechtějí mi ukázat ještě pokojík jejich syna. A otevřeli to a tam prostě byly takový opravdu takový jako homole větší než obrovský mraveniště a pak zase další hromada, a tady další hromada, a na posteli hromada věcí. A já jsem si myslela, že mluví o synkovi, který mu je třeba 8, jo, nebo který to není schopen mentálně ještě ani zvládat, ani zařadit mezi své hodnoty, jako ten úklid. A maminku už to taky nebaví. A potom jsem se ptala, a co si říká, on je kde? No, on je na srazu učitelů v Praze. Aha. A to, dokud to má tady ten chaos ve svém pokoji, tak bych řekla, budiš, jo, pokud nenutí, že to maminka musí uklízet v jeho 25. Ale řeknu vám, jestli s tímhletím třeba vstoupí do manželství, tak začne problém. Ale fakt, jako jo. Protože to říkám, dneska znám ze spousty rodin, jak taková zdánlivá blbost může opravdu narušit to soužití, když jeden tohle absolutně ignoruje nebo není schopen kolem sebe si trošku dát věci do pořádku. A tím nemyslím, že musí být všecko v pravém úhlu, jo, nebo všecko naleštěný, jak třeba v klášterích, to jako tady smekám před sestrami, samozřejmě to je úplně jiná liga, ale takovou nějakou tu životaschopnou ligu, aspoň si nastali doma i v tom pořádku, docela to má smysl. Ono ne nadarmo se říká, že ten chaos vnější většinou odráží nějaký chaos vnitřní. Je to tady v té věci dost pravda. A teď ještě krátce z druhého soudku, potom nechám prostor na případné dotazy, anebo vás propustím, aby nedostali jste upal. A nevím, kluci, pod tím možná se tam schválně takhle opalujete, kdyby vám tam už bylo blbě z toho sluníčka, tak běžte radši do stínu, ještě tam je na druhé straně. Jinak prej mám zavolat, když tak, že tady někde jsou blízko hasiči, že by sprcha nějaká. Je totiž ještě jeden opak, Tady to, co jsem říkala do téhle chvíle, to je taková ta klasická lenost, kterou všichni nějak trošku známe, a pokud ji neznáme u sebe, tak ji známe od našich blízkých. Ale už jdou. Ale existuje ještě druhý extrém, který bychom většinou asi mezi lenost nezařadili a celkově tam taky úplně zařadit nejde, ale v jednom aspektu ano. A to je právě ten, já bych tomu řekla, lenoch notoricky přetížený nebo lenoch rozlítaný. To bychom prostě řekli, jestli někdo prostě jak včelička pořád někde na nějakých akcích nebo někde pomáhá nebo má několik zaměstnání, tak to snad přece není lenost, ne? To je nějaký vrkoholik nebo tak. Ale popravdě řečeno, u některých takhle zaměstnaných lidí může nastat jiný typ lenosti, než je u toho lenocha klasického. A to je právě lenost, která souvisí s tou acédií. Ten člověk, jak jsem říkala, který je nějak rozmrzelý tou vnitřní leností, tak má tendenci utíkat do věcí, někdy dokonce i do práce, ale utíkat do práce, která ho teď baví, od toho, co ho teď nebaví, třeba. Takže nakonec třeba dělá opravdu pořád něco, jenom ne to, co by měl. Takže člověk zná, abych nestřílela do vašich řad, zná třeba spoustu tatíků, kteří jsou v lidové straně, kolem farnosti se angažují, já nevím, v Orlu nebo v Sokolu nebo kde, prostě ještě v nějakém sportovním oddíle. Všechno možné, jako všude se aktivují, ale doma je člověk nevidí. Moje maminka měla takové heslo, vždycky říkala, jo, Kovářova kobila a elektrikářova žena, ty jsou na tom nejhůř, jako v tom smyslu, že to u nás samozřejmě takhle nebylo, ale no, někdy taky trochu. Jo, že
komukoliv pomoct s elektrikou nebo tak, ale ty domácí věci, no, to prostě bylo nějak nejméně lukrativní. Na to, že si prostě pomoct s malýma dětma, to většinou jako chlapi tak mají hodně daleko ze svých obzorů, dokud se s tím nedá komunikovat a chodit na ryby, tak co s tím dětem, jo. Že když je těch dětí víc jako, a je to docela formol a ten manžel má pocit, že tam žena nedělá nic, než že si hraje s dětma doma, tak co ještě chce? On přišel přece unavený z práce, tak je to dost problém. Korneska, kdy třeba se často žije někde i v tom paneláku a do práce pak chodí oba třeba, nebo teda ona má směnu s těma mrňousama doma, tak a čeká upědlivě, když už přijde a pomůže aspoň s koupáním nebo s něčím a ono nic. Tak je to dost těžký a někdy jsou to i situace, které zase úplně rozvrátějí to mladé manželství, když ten člověk není ochotný se angažovat. Takže pozor na to, existuje taky ty plenosti, kdy sice je ten člověk navenek velmi činorodý, ale utíká od věcí, které by dělat měl, k těm, který ho baví. A tam se angažuje se třeba hodně. Takhle znám třeba i některý mladý kněze, to samozřejmě tady nejsou, jo, to byste nepřemýšleli, o kom mluvím. Ale který jako hodiny budou vymýšlet nějaký plagátky prostě na počítači nebo nějaký tam vymýšlet nějaký vylepšovat stránky prostě farnosti nebo tak, ale aby třeba někde zpovídali půl hodiny předemší, když už jo, aspoň jednou za čas nebo to, co prostě je úplně nebaví v té pastoraci, tak tam se neangažujou nebo pozrušujou tím, že tam a i když ty lidi jsou třeba starší, nemůžou se někde přemístit nebo ne tak snadno. Teď nemluvím o těch, kdo mají na starosti 20 kostelů a něco pozrušovat musí, protože by se zbláznili, jo. Ale tam, kde by to šlo nějak, ale prostě se nechce. Takže dělám v té pastoraci, co mě baví a nedělám, co mě nebaví. Jsou zase třeba mládežníci, kteří, vidíte, je všude úplně jak trpaslíky na všech akcích, všude se angažují, všude v týmu, všude. Ale no a mezi tím třeba uteče škola. Třeba vybouchnou v půlce, protože prostě nezvládají už nějaké svoje studentské povinnosti. Ale jsou tahouni mezi tím. Ono většinou tenhle typ lidí poznáte i z toho, že jsou tak nějak na první pohled vybzikaný. Jestli víte, co tím myslím. Že to není úplně člověk, který je uspořádaný. Protože člověk, který je nějak v nějaký sebekázně vnitřní, není to ten člověk se strženými hradbami, tak třeba i zvládá hodně věcí dohromady. Že máme různou únosnost. Někdo toho zvládne poskládat i víc. Dělá dvě školy a ještě se angažuje, někde slouží. A proč ne, když má ty věci v pořádku. Ale pokud je to tak, že říkám, nezvládá své základní povinnosti a vymlouvá se na to, že dělá něco jiného a tam, co zase slíbil v nějaké službě, tam se zase vymlouvá na něco třetího, proč ty věci nestihl, protože slíbil ještě něco tamhle, tak tam začíná právě ten chaos, typický pro lenocha, notoricky přetíženýho. A v čem je tady ta lenost? Tak jednak v tom, že dělám věci, co mě baví a nedělám to, co třeba mě tolik nevoní a utíkám de facto do té činnosti, která mě říká se v psychologii, že někdy je práce takový anestetikum pro některý lidi. Proto vzniká třeba závislost na práci, workoholismus. Jo? Pro některý lidi práce je prostředkem útěku od sebe, od nějakých svých třeba vnitřních problémů nebo od řešení něčeho, co by mě netěšilo. Takže bohužel i tohle existuje. To pro toho lenocha klasického je nepředstavitelné utíkat do práce, ale jsou typy lidí, pro který to existuje, že utíká do činnosti, do služby. Ale pak ještě existuje, je tu jiná rovina té lenosti a to je vlastně neuspořádanost. Právě neochota se zastavit nějak, zamyslet se nad svým životem. Dát si věci do nějaké perspektivy, srovnat si, kolik jsem toho naslibovala, jestli se to vůbec technicky dá vejít jako do toho diáře, do toho mého dne. Čo je vědecky dokázané, že vy máte 24 hodin a já taky, jo. A jestli se tam chci narvat prostě to víc věcí, než se může vejít do 24 hodin, tak když budu kmitat, tak to asi nepůjde. A jo, to, co nestihnu, tak zase se mi předteče do toho zítřka, zase to bude vytláčet jiné věci a tak dál. O tom říká krásně Sirachovec, to je jedna z těch mudroslovných knih v Biblii, Sirachovec 11.10. Tam je takový až jako banální ten citát, teď jak vám ho přečtu, takový prvoplánový, ale možná právě proto tak silný. Synu a dcero taky teda. Nepouštěj se do mnoha podniků najednou. Vezmeš-li jich na sebe příliš, nezůstaneš bez viny. A třeba, že se budeš honit,
nestihneš to. Vždycky nad tím zůstanu tak jako stát, protože co tam vlastně říká, jako popisuje nějak život, jo? Když si toho máš moc, tak to prostě nestihneš a nebude to bez viny, protože začneš zase se vymlouvat z jednoho na druhý, ublížíš nějakým lidem, kteří se spolehli na tebe, že něco bude a ono to není, jo? Přitom se nezastavíš, přitom se ničíš zdraví, protože ukrajuješ z noci, aby si dotahoval věci a tak dál. Prostě se to, někdo si pak léčí stresy tady z té přetíženosti zase alkoholem a jde to jedno s druhým, pořád se to rozjíždí do větší nějaký šlamastiky. Zajímavé je, když byste si četli někdy starý zákon, nebo jste slýchali, že když zase ty Izraelité a farao a tam v tom otroctví egyptským, vzpomeňte si, jak strašně šlo tomu faraonovi o to, aby je držel právě v té práci prostě, od nevidím do nevidím. A když řekli, když přišli požádat, aby mohli vystoupit z toho otroctví, aby mohli na chvilku do té pouště uctívat Hospodina, vlastně na nějaký takový exercicie nebo nějaký stišení, tak řekl Lenošilíny nic takového. Doteďka jsme vám dávali ty cihly a byl ten prostě příděl ty práce, tak teď vám nebudeme ani dávat tu slámu, ani ty cihly, musíte si to sami sehnat a bude ty práce stejně. Takže ještě jim jako přitvrdit, aby je ani nenapadlo, že potřebují nějaké stišení, že potřebují nějaké zastavení s Hospodinem. Makat, makat, makat Lenošilíny, to tam je taková, takový heslo jeho. Jo? A bylo to v situaci, kde oni ale makali, makali už na doraz. A tam jsem si tenkrát uvědomila, když jsem tohle četla, farao totiž ve starém zákoně je symbol toho zlého s velkým Z. Že někdy je to taky aktivita z dola, když nás něco pořád pohání do větších a větších obrátek. Hlavně, aby člověk se nezastavil, hlavně, aby se nezamyslel, proč dělá to, co dělá. Hlavně, aby se nezamyslel nad prioritama svého života. A to se může přihodit jak mladému člověku, tak muži ve středním věku, tak knězi, tak řeholní sestře. Už jsem viděla tolik řeholníků vyhořelých a kněží vyhořelých, kde evidentně někdo se staral o to, aby byl ten člověk pořád v kalupu, aby si nemohl ani nadechnout, aby se nemohl ani zamyslet prostě, jestli dělá to, co má dělat. Jo. Takže pozor i na tenhle druhý extrém, kde není problém toho, že by člověk byl nepracovitý, ale je problém toho chaosu v hodnotách. A u nás křesťanů, můžu ještě říct rovnou, je problém toho, že většinou potom náš pán není naším pánem. Jakmile se dostaneme do tohohle fofru, do téhle šlamastiky povinností, kde jedna vytláčí druhou a pořád nás něco žene dopředu a pořád nás jsme vlastně otroci i toho, co lidi kolem nás chtějí a potřebují a nemáme čas to vůbec třídit, tak většinou už tady Ježíš není naším pánem. Nebo možná mu tak furt dál říkáme v modlitbě, často už se ani nemodlíme, protože prostě není čas. To je neproduktivní sféra, že jo, modlitba. Radši třeba sloužíme na křesťanských akcích, ale osobní modlitba jde stranou. A v ten moment Ježíš by chtěl být naším pánem a není, protože my nemáme čas se zastavit a konzultovat s ním náš diář. Jestli se mu líbí to všechno, co jsme naslibovali, nebo v čem se angažujeme, nebo by to vlastně mělo vypadat trošku i jinak. Já tím neříkám, že když se ho zeptám, mám jet na tohle setkání nebo nemám, že mi to přijde se zlatou vořízkou z nebe, se snese dopis a bude to tam. Jo. Ale člověk, který se učí nějak naslouchat modlitbě pravidelně Ježíši a i tyhle věci s ním řešit, tak postupně dostává ten cit. Vidí, kde už ho to tahne do chaosu a vidí, kde je to pokojný, kde v té práci i v té službě je požehnání Boží. A kde není, kde už je to jenom chaos. A víme, že chaos a zmatek je ingrediencí z dola. To není prostě známka Božího požehnání. Takže pozor na to, jestli se do našeho života, byť pod záminkou služby nebo práce nebo aktivity, vloudí tenhle ten chaos a zmatek, a tak něco není dobře. Jestli naše práce a služba nás odtahuje prostě z toho osobního vztahu s Bohem, něco není dobře. Tady je jeden ještě zádrhel a tím už skončím. To známe někdy třeba chlapi, když řídí a ztratí se někde v lese nebo i ve městě, nevědí už, kde jsou přesně a jestli mají jet spíš dopředu nebo dozadu, tak většinou mají ten nešvar, že se neradi ptají na cestu. A dokonce někteří i neradi konzultují mapu, i to je připadá jim ponižující. Takže mývají tendenci radši přidat na plyn a uvidíme, jak se to vyvrbí, jo? Přidat ještě.
tohle je jenom obraz toho, co se někdy pak děje v duchovním životě, že taky, když se dostaneme do toho zmatku, některé povahy, že to jsou jenom některé povahy, tak my máme tendenci ještě přidat. A ještě víc energie a ještě větší tempo, aby se to všechno zvládlo. A jsme čím dál víc v kýblu. Protože když přijedete ty ukazatele, jo, už nebojedete moc rychle, že je nestíháte rozlišovat, tak spíš se ta chyba množí nějak, jo, nebo ten zmatek. Proto je taková moudrost církve, že nám nabízí, jak třeba liturgická období, která jsou taková některá na srovnání kurzu, na takové stišení, na nějaké zavostření znovu na ty boží hodnoty, nebo i nabídka exercicí, setkání, jako vy máte tady a tak dále. Prostě tam někde, kde se člověk může nějak zastavit a srovnat kurz. To je hrozně důležitý. Svatý Ignác říkal na tohle téma takovou zajímavou věc. Loď, která míří ke všem břehům, nedorazí k žádnému. Loď, která míří ke všem břehům, nedorazí k žádnému. V tom smyslu, jak je důležité občas srovnat kurz, co je ten můj hlavní směr. A ostatní buď se k tomu vejde, k tomu cíli, anebo to překáží, takže pryč s tím a mít tu odvahu třídit. Tohle i když jsem z paneláku, tak jsem se naučila u své babičky na Slezsku, která měla sád veliký a jsem jí tam občas pomáhala později 3 roky svého života. Tak tam ona mi ukázala, co to je jednocení řepy. Vy to někteří znáte, tak promiňte ten můj amatérismus, ale mě to zaujalo, že tam je řádek prostě malých rostlinek, všech celkem dobrých, některý malinko větší, některý malinko menší, ale všechny jsou života schopný, každý z nich by mohla být řepa. Některá pořádná, některá trochu menší, ale v podstatě by mohla. Ale jestli nemáte odvahu vytrhat v rozmezí několika centimetrů všechny ty zdravé rostlinky a vyhodit je do kýble, tak vám nevyroste řepa, budete mít místo řepy nějakou mrkev nebo něco. Protože nebudou mít místo, nebudou mít živiny, nebudou mít prostor. Jo? A to samé v našich aktivitách, když nemáme odvahu jednotit ty věci, neboli jo, protrhávat, třídit to, říkat na něco ne a na něco jiného ano, tak to nebude mít sílu. Jedna ta věc ukusuje tu druhou, ať už časově nebo energeticky, rozumíte. Nepůjde to všechno prostě dopředu. Dostáváme se do čím dál většího zmatku a nakonec ta účinnost, ovoce našeho života je jak s parní lokomotivou. To sice jede dopředu za strašného rámusu a čmoudu a účinnost nějakých 7 nebo 5%, by odborníci tady řekli. Že to, co jsem řekla, to teď je jenom takový na vyprovokování zamyšlení se nad touhletou oblastí ve svém životě, jestli mám tendenci spíš k tomu klasickému lenochovi nebo k tomu notoricky přetíženému. Zkuste třeba i v nějakých svých menších skupinách, nebo jste tady partneři, nebo z nějaké jedné oblasti jste přijeli spolu, dát si třeba dohromady nějaké vychytávky, co se s tím parazitem lenosti dá dělat. Některý jsem zmínila třeba zaběhu, jo. Někomu fakt by pomohlo zavést si diář. Pro někoho takový upgrade by bylo, kdyby se občas s tím ten diář donesl na modlitbu. Prostě v tom smyslu, že říkám, pane, tohle je můj diář, líbí se ti to, jak to tam je? Nebo to má nějaký zádrhelé? Nebo jsem si to všechno vymyslela sama? Takže ti říkám sice pane, ale dělám si, co chci já. Pro někoho ten pokrok v boji proti lenosti je to, že říkám, večer si dá ten budík na to, kdy má jít spát. Aby druhý den potom nespal ve škole a dělal prostě, co má dělat. To je taky jeden zádrhel, co jsem tady nezmiňovala, že býváme často rvaní to, aby jsme dělali něco jiného, než co zrovna teď je. Teď jsem ve škole, tak mám strašnou chuť si číst knížku pod lavicí. Nebo si prostě tvářit se, když jsem na vysoké škole, že si zapisuju do notebooku a hraju si tam, nebo si s někým se tam komunikuju ve třídě. Že jo. Já sama učím na vysoké škole, takže když tam vidím ty notebooky, tak většinou si nemyslím, že si pilně zapisují poznámky. Notabene, když jim tam dám vlastně víc úctý přednášky, tak vím, že to je asi o něčem jiným. No. A je mi to někdy i smutno z toho, protože jim říkám, prosím vás, když to nechcete poslouchat, mě to nevadí. Klidně buďte doma a pište si, jo, hrajte si tam svý počítačový hry nebo komunikujte s kým chcete. A proč mi tady jako vydecháváte vzduch v té aule? Jo, jestli chcete poslouchat, tak to poslouchejte. Je to takový i trošku trapný, že si tu hrajeme na přednášku.
No ale mají to, někdy lidi to tak fakt mají, jo. Přijdou do školy, tak dělají zásadně něco jiného, nebo v jiném předmětu úkoly na jiný předmět a zase neposlouchají tenhle, takže pak si musí při jiném předmětu opisovat poznámky z toho předchozího a takhle prostě pořád to děláme, jo. Pak jedeme na takové setkání, ale máme nějaký reparát před sebou, takže musíme stranou se ještě doučovat něco a prostě člověk je furt takový rozervaný, rozumíte, není plně tam, kde je. Takže dobře, teď se učím, tak se budu učit a zavřu ten časopis a nebudu si ani v rohu počítače pouštět nějaký film, protože je to blbost, protože je to past. To mi jedna studentka v Římě říkala, no já v noci, abych se soustředila na tu bakalářku, co píšu, tak tam prostě mám v rožku otevřený ten film, ono mě to udržuje v bdělosti. Já jsem říkala, jo, v bdělosti. To je nesmysl. To je úplně nesmysl. To znamená, že chvilkama sleduje film, potom zase chvilkama na bakalářce, tam už si mentálně přepnout. A kdo tady třeba jste elektrikáři, tak víte, že to přepínání vždycky žere šíleně energie. Ať už přepínání z jedné činnosti na jinou, nebo pozornost do úplně jiného systému, to žere strašné energie, jo. Že ten člověk jenom unavuje tím. Ale domnívá se, že se tím pozbuzuje, aby vydržela curu. Takových okecávaček každý má v životě, jo. Takže třeba už jenom velmi zajímavě, když se ptali Jana Křtitele, co mají dělat, aby se připravili na toho Mesiáše, tak jedna ta odpověď je tam strašně zajímavá. Myslím, že těm vojákům to tam říká. Dělejte, co dělat máte. Dělejte, co dělat máte. Prostě ani víc, ani míň. A jsem říkal, co na tom je? To je jako, co to je jako za pokání? Člověk by čekal nějaký, rozumíte, třeba postěte se dvakrát za týden. Ne, dělejte, co dělat máte. Tam to bylo třeba, já nevím, nevybírejte víc od lidí, nebo já nevím. A tohle je docela, pro někoho z nás, to už by byla revoluce v životě. Kdyby dělal, co dělat má. Jo? Kdyby spal v době, kdy se má spát. Byl vzhůru v době, kdy se má být vzhůru. Třeba takovýhle jako primitivní. No. Spoustu mladých lidí žije z Austrálie v podstatě v jiném časovém pásmu, by se to tak vzala. A ono to blbě funguje, ne? Nefunguje to úplně. Jo. Díky tak. A tak dál. Že to jsou takové ty drobné vychytávky, ale vychytávek by bylo spoustu navíc. Možná ještě řeknu jednu poslední. Poslední dobou docela fandím těm, kdo dělají prostě nějaký sport. Já vím, že se i ze sportu dá udělat modla třeba nějaký. Ale popravdě řečeno, neviděla jsem člověka úplně prožraného leností, který pořádně dělá nějaký sport. A to nemusí být závodně. Třeba jenom to, že prostě se dal na běhání nebo pravidelně jde zahrát s někým volejbal nebo tak, jo. Většinou ty lidi, kteří dělají trošičku něco s nějak se hejbou systematicky, tak mají tu vůli trochu nějakou silnější. Nehrozí jim to, že si neumějí absolutně poručit. Nevím, proč to tak je. Dokonce nedávno mě překvapil jeden můj známý takový kněz asi ve středním věku, který už jsem poslední léta začala u něj pozorovat takový to, jak bych to řekla, neurazej se tady přítomní páteři, doufám, odpuste mi to, takový to panáčkovatění. Přitom je o 15 let mladší než já, jo, takový ten pupík a takový ty znešený pohyby. A tak prostě mimo jeho věk takový byl vláčný a furt unavený a takový umírání zaživa. No, a pak se dal najednou ho chytlo ho, myslím, skrz nějaký farníky běhání. Teď už běhá dokonce i maratony. Já jsem byla hrozně překvapená, že jsem ho potkala asi po dvou letech, jak on celkově jako zesvížněl. To nejde, není o tom, že běhá mezi klusem tam mezi oltářem a ambonem, to ne, jo. Ale viděla jsem, on má najednou jiskru zpátky. Kromě toho, že zhodil ten bupík, tak prostě má jiskru. Je vidět, že má chuť do života, že předtím prostě nechával vždycky všechno takovým tím stylem maňána, prostě klídek a ono se to, vždycky mi říkal, to jsem rád, že se to řeší tak samo. Ale od lidí jsem viděla, že se neřeší nic a že jsou nervózní z toho, jak věci neřeší. A teď najednou je na něj spoleh, samozřejmě mezi blízký spolupracovníky na nějakých akcích a je to bezva, tak mám z toho radost. Jako jo, že, a to si myslím, že jestli někdo víte, že je vaše problém, je vaším problémem ta lenost klasická, nebojte se začít od tohohle. Někdy je to lepší nápad, než začít nějakými normami modlitby. Protože díky tomu, když třeba si zvyknete ráno se jít proběhnout půl hodiny, tak nebo večer, to jedno, tak zjistíte, že ráno úplně jinak vstanete. Že ten organismus je nějak detoxikovaný, občerstvený, vyplaví se ty slavné endorfíny, máte lepší náladu, máte takovou chuť, prostě akčnost úplně jinou, ať už do toho učení,
do modlení nebo do čehokoliv, nebo do nějaké služby jinde. Takže nebojte se těchto těch úplně primitivních opatření, které mají za úkol zahubit toho parazita, aby se nám nedostal prostě až ke koření. Modlitba samozřejmě taky, ale popravdě řečeno modlit se jenom za to, abych nebyl líný, tak to moc nefunguje, nebo funguje, ale... Budete-li se modlit, abyste nebyli líní, tak většinou Pán Bůh nepošle pracovitost, ale práci. Asi znáte. Takže to je nebezpečný. Tak jako když se modlíte o trpělivost, tak vám nepošle trpělivost, ale lidi, kteří prudějí, abyste mohli se cvičit v trpělivosti. To je zásada takového. A to, že zjistíte, že to najednou nejde z vlastní síly. Ne, takhle to nechci zlehčovat, to, že my prosíme o Boží milost. I v tomhle zápase zleností je dobrý prosit, ale rozumíte, ten výsledek není tak, že spadne na mě tak, jak ležím na kanapi, že najednou do mě vjede síla a budu mít chuť všechno dělat, takhle to úplně nefunguje. Takže díky za pozornost. Myslím, že koho hledají tady, doufám, že ne mě. A ještě je trošku času, nicméně myslím, že už jste vydrželi čas vysokoškolské přednášky, tak já bych vás dál třeba netrápila, taky to máte daleko ještě do centra dění odsaď. Ale kdyby někdo ještě se chtěl něco zeptat, nebo zkomentovat, nebo protestovat, tak ještě můžete chvilku. Má někdo nějaký, ať už dotaz, nebo svůj postřeh, nebo... Radši nic. Tak ještě někdo má radši něco? Takže, jak jsem čekala, přednáška byla vyčerpávající po všech stránkách. Díky vám, že jste se na mě tady tak sympaticky smáli zepředu, co jste si mysleli, to já nevím, to už máte asi mimikry ze školy, že jo? To já, no. Ne, ale tak jste mě pozbudili, že jsem to nějak zvládla ještě 2 dny po jumpu. Tak ať se vám daří ten boj s tím parazitem. Kdyby vás zajímalo, který je ten můj oblíbený, tak ten druhej. Ten, s kterým já musím bojovat. Ten lenoch notoricky přetížený, který se dostává samospádem do zmatku, když nad tím nebdí trošku. Ale ať se vám daří boj na té straně, kde potřebujete, na té parketě, kde potřebujete, aby hlavně z těch životů něco bylo nakonec krásného, aby to nezůstalo někde na půlky cesty. Takže díky a hezký další setkání.